Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak, ještě jednou hezký večer, vážení posluchači, já vás velmi zdravím opět u takové klasické interakce v akci, kdy vlastně byste měli telefonovat, kdybyste měli volat na naše číslo, které je na obrazovce 608 12 14 19, abyste se dozvěděli sami to, co skutečně chcete. Dnes jsem měl původně úplně jiný plán, jak to udělat. Měl jsem spustit takový nadpředtočený rozhovor s Bezuel. Samozřejmě se to týká všechno živého člověka, ale nakonec to vypadá, že tu budeme mít tolik vysvětlování, že ten hodinový rozhovor by asi byl moc dlouhý a ta hodinka druhá by nám pak asi nestačila na to, abychom všechno stačili vysvětlit. Protože téma živý člověk je čím dál tím zajímavější a hlavně čím dál víc to není mnoha a mnoha lidem jasné, o co vlastně vůbec jde. Včetně mě, se přiznám, mám s tím taky stále problémy, protože to je tak revoluční záležitost, takovým uvozovkách jako revoluční, protože to nemá s revolucí opravdu nic společného, dřív evoluční, dal by se říct, ano, že opravdu je to velmi těžké se současným myšlením, které máme naučený a který nám tady vštěpují do hlavy už hodně dlouho, několik staletí už, tak je to velmi těžké pochopit, to tak trochu převexlovat se, jak se říká správně lidově, na to nové myšlení. No, a protože sám, jak říkám, to neumím vysvětlit a neuměl bych vám odpovědět na vaše všetečné otázky, které jistě dostaneme od vás, ještě jednou ten telefon 608 12 14 19, tak jsem si pozval na pomoc kolegyni Mirku z rodu Eyslt. Mirko, já tě velmi, velmi zdravím ve vysílání. Máš to takovou malou premiéru, že? Dalo by se říci. Ještě si asi nikdy nebyla. Hned, já taky všechny moc zdravím. A hned s obrazem, ano. A zdravím všechny ze Svobodného vysílače. Pěkný podvečer všem. Ano. Tak snad já tě také teda zdravím, ano samozřejmě, ale jestli ostatní, to se uvidí, ti tě pozdraví, až když zavolají. Tak. Můžeš teda svým způsobem začít pěkně od začátku. Já bych to chtěl slyšet, protože já mám takový střípky pochopený, jo, i když už mám nějaké takové znalosti, ale jsou to většinou takové střípky a nemám to pořád ještě dost ucelený. Takže bych prosil, a to nejen pro sebe, ale i pro ty ostatní, kteří to poslouchají teď, aby si právě to vzala kontinuálně, naprosto od začátku, proč, jak, zač, a já nevím, co všechno, prostě úplně všechno, proč to začalo, kdy to začalo, toto, já bych přímo řekl hnutí, nebo hnutí mysli aspoň, když to tak řekneme, protože to je opravdu velmi, velmi zajímavá věc a v nemožnosti něco udělat se současným systémem, který je čím dál tím horší a ta, jak bych to řekl, ta frustrace z toho, že se opravdu nic neděje, tak bych řekl, že toto je veliká a veliká naděje, protože toto je o tom, živý člověk je o tom, že to není boj s tímto systémem. Živý člověk ho nechává být, ale zároveň chce, aby nechal být ten systém,
to pomocí kterého vlastně byl, dalo by se říct, zotročen, si to jako živý člověk si to uvědomuje, že je zotročen, ale ví, jak z toho ven, tak aby ho nechal taktéž být a aby si mohl stavět tu svou svobodu, ten svůj stát, opravdu ten stát, jak se říká, de jure, nejenom de facto, jak jsou současné státy všechny. Takže myslím si, že to je velmi, velmi životoschopná záležitost, která opravdu nenásilnou, nerevoluční cestou, opravdu spíš evoluční cestou, se můžeme dostat k kýženému výsledku, který, jak je vidět už po mnoho let, tou současnou cestou, současným matrixem asi opravdu nepůjde změnit ani předělat. Takže nechat to bejt, ať si ten současný systém jaksi zahyne na úbytě, jak se říká, ten musí skončit, to je jasný, ale ať se skončí sám. My už budeme dávat, jako živí lidé, budou dávat energii už tomu novému. Takže prosím, v tomto duchu, Mirko, to zkus nějak vysvětlit. Takže jak lodní zákon zotročuje lidstvo? Tak. Takže nejdřív vysvětli, co to je lodní zákon, jo? Lodní zákon nebo lodní právo. Na to jsem přišla před rokem a půl, skoro by jakoby. Co bylo první, na co jsem přišla, je, aby jsme si vzali občanku do ruky a podívali jsme se, jakým písmeně je psané písmo. Jestli v malým, velkým, nebo aspoň za mě kdysi bylo psané všechno tuží, první občanka, druhá občanka byla psaná jméno v malým, příjmení ve velkým. Mm-hmm. A teď poslední občanku, co já teďka mám, co mi dají naposled, je ve velkým, což jsem teda nechtěla. Chtěla jsem, aby mi to napsali tak, jak se teďka jmenuju. Řekli mi, že to nejde v tom systému zapsat jakoby malým, už to mají ve velkým, jenom z jednoho důvodu, aby nás zotročili. Protože lodní právo je vlastně o zotročení. A jakoby koncepce, kdy to všechno vzniklo, jakoby je cestují kvývaj, nebo kvíví, nevím, že se to satakaj, takže to se stalo jakoby zotročení, že v Londýně v roku 1666 během Černého moru a velkých požárů Londýna parlament za zavřenými dveřmi přijal zákon nazvaný satakaj z roku 1666. Ano, tady to ukazujeme. Projednávaný zákon měl za cíl podřídit práva mužů a žen, což znamenalo, že všichni muži a ženi byli prohlášeni za mrtvé, ztracené na moři za mořem. Tehdy působí admirálním právo mořské, tedy ztracený na moři. Takže stát, jako by Londýn, převzal péči o všechny a jejich majetek do svěřeneckého fondu. Stát se stal správcem, jako by manželem, který drží veškeré vlastnické právo lidem a majetku. Takže dokud se živý člověk nevrátí, aby tyto tituly získal zpět, může také požádat náhradu škody, pokud jsou kdekoliv ve jménu použita velká písmena. Vždy se jedná o právnický subjekt neboli firmu, společnost nebo korporaci bez výjimky. Takže podívat se hlavně na ty jména, proč nás vlastně zotročujou ty jména, jestli vám úplně vysvětlit veškerý jména, jakože Pepa Krásný třeba příklad. Počkej, ty to bereš hrozně to chrlíš velkým. Já bych ještě tady přečetl s tom cestuj kví, to opravdu cestuj, nebo co takaj, to hrozný. Kteří zůstali takhle v tom zákoně z toho roku 1666, jak to tady zákon cest, tak já to nepřečtu, to je jedno. Zákon o nápravě nepříjemnosti nedostatkem důkazů o úmrtí osob za mořem nebo jejich nepřítomnosti, na jejich životech závisí majetek. Takhle to je psaný. A to je zákon platný snad dodneš, že? Protože to je opravdu přiloženo z angličtiny toto. Když to vememe normálně, tak koukněte se, tadyhle to je anglicky, klasika, anglicky, co platí asi stále. Ano, platí to stále ještě teda, nebo ne? Asi jo, co? Stále, ano, řídí se s tím lodním zákonem. Ano, říká se, že jejich mužské právo bylo zrušení, ale jedou v tom dál. Jako ano, a já to tady přečtu, co je hned na prvním místě tady napsáno. Hrozný. Kteří zůstali za mořem 7 let spolu, jako, že tam zůstali, on to je překlad takovej trochu zkomolený, ale to je jedno, prostě, kteří zůstali někde na moři a není žádný důkaz o jejich životech,
tak soudce v akci by měl nařídit nebo nařídí rozsudek, jako by právě to cestující byli prostě už mrtví. Ano, čili to je velmi důležitý vědět. Právě tady, jak je to vysvětlen, pokud taková osoba nebo osoby za jejich životy nebo životy byly takové statky poskytnuty, nebo jim budou poskytnuty, jak je uvedeno výše, zůstanou za mořem nebo jinde nepřítomné v této říši po dobu 7 let, a nebude proveden žádný dostatečný a evidentní důkaz o jejich životech. Takové osoby nebo osoby v jakékoliv žalobě zahájené za účelem vymáhání takových, tady píšou, bytů pro najímateli nebo navraceči, v každém takovém případě bude osoba nebo osoby na jejich životě nebo životech takový majetek závisel považovány za přirozeně mrtvé. Ano. V každé žalobě podané pro navrácení uvedených domů, pronajímateli nebo navracející jejich dědici nebo zmocněnci, soudci, kterým bude taková žaloba předložena, nařídí porotě, aby vydala svůj verdikt, jako by osoba, která zůstala na moři nebo někde, nebo se jinak nepřítomná, byla prohlášena nebo byla mrtvá. A to je ten základ. Mirko, takhle by to vypadalo jako, že no, přece náš se to netýká, ne? Jako běžných lidí, kdy o nic nejde. Proč se to týká prakticky všech? Co oni vlastně z toho udělali? No, proč se to týká všech? Týká se to hlavně, když se narodíme, rodných listů, co jsme nevěděli, protože každý člověk, co se tady narodí, jako živá bytost lidská, ještě by živá, dokud nepodepíšou rodiče rodný list, nebo převzetí, neboli to, tak tím pádem se stane to dítě jakoby korporace státu a otrokem. A jak je teda dáno v tom rodním právu, že po 6 letech svého života, někde píšou po 7, ano, že by se člověk měl prohlásit za živého. Určitě to dítě se nepůjde prohlásit za živého, že jo, protože to ani nevíme. Takže díky tomu vlastně s našima rodnýma listama jakoby obchodujou, oni s našima rodnýma listama obchodujou jakoby s otrokama, protože my jsme pro ně vlastně osoba, otrok, subjekt, jo, jenom nelidská bytost, jo. Takže to je vlastně, jakoby, když se v důsledku toho, že lidská bytost se narodí a vyjde z té plodové vody své matky, podléhá taky zákonu námořní admirality. Ale proč teda podléhá zákonům těmto? No, lidi řeknou... Právu, že právě v roku 1666 si to za těma zavřenýma dveřma jakoby projednali, aby sotročili muže a ženu na této planetě, že jo? Aby je mohli prohlásit za živé a mohli vlastně hospodařit se všema těma penězma. Ze všem, za mrtvé. Za mrtvé nás používají. Takže tím, že vlastně se podepíše ten rodný list, tak nás požadujou vlastně, nebo považujou za otroky mrtvé, ztracený na moři, za mořem, jo? No a my bychom se měli přihlásit teda jakoby po 7 letech, že jsme živí. To jsme neudělali, protože jsme to nevěděli. Takže oni potom obchodují s našima rodnýma listama a obchodují na burze. S našima penězma, protože každý člověk, co se narodí, jsme nevěděli, máme určitě obsah nějakých peněz, nechci se vyjadřovat té částce, protože jsou dost vysoký, o který nám neřekli, to je účet Stravman, jak Slamák, nebo jo. A my vlastně vytváříme tím, že jsme vlastně jakoby ten subjekt, ta osoba, tak vlastně my jsme právnicky, jakoby my jsme fikce. Takže každý člověk má vlastně dvě půlky. Jedno je živý člověk, lidská bytost, pokud si to umí obhájit, a druhý člověk je fikce. A to tady právě píšou, že v okamžiku, když tady v tom zákoně to je, tak jo. Pokud se ukáže, že údajný neživý nebo mrtvý muž je naživu, pak je titul vrácen. Akce pro průměrné zisky s úrokem, to nevím, to je něco asi o tom, že je vráceno právě i ty různé peníze, nebo co já vím. A pokud se ukáže, ano, takže tady je důležitý... Člověk prokáže za živého člověka, ale ano, ano, ano. Se snaží jakoby nám to znemožnit, aby se nám to jakoby nepodařilo.
Ano, jo? Přesně tak. Tady ještě pořád se musí zdůraznit to, že pokud se narodí člověk, tak je automaticky brán za toho mrtvého. Dalo by se říci, je to zvláštní, narodí se a hned je jakoby mrtvý člověk ztracen na moři. A právě to oživení spočívá v tom, že se prokáže, že vlastně žije ten člověk a že není nikde ztracen, protože oni ho automaticky přiřadí k tomu ztracenému na moři a vlastně co dělají? Ty jeho majetky, nebo žádný nemá, se říká, že jo? Ale jak říkáš, ono se přiřazuje každému člověku, narozenému se přiřazují nějaké peníze. Je to tak automaticky při porodu. No, ale pokud se neprokáže do těch 7 let, a kdo by to udělal, jak jsi říkal správně, tak vlastně oni s tím obchodují, oni s tím dělají, co chtějí. A toho člověka mají jenom jako tu fikci. Ano, pro ně to je ta část těch peněz, kterým se může obchodovat. To je, který nemá ale samozřejmě žádný práva, protože je ztracený na moři. Ale ty peníze, které se jaksi při tom porodu vždycky někde vytvoří, kde se vytvoří, Mirko, mimochodem? Kde se vemou nějaký ty peníze? Kdo je dodá, nebo co to je? To přesně jako nemůžu konkrétně říct, nebo úplně nevím přesně, odkud jsou, ale každý člověk, co se narodí, má nárok na peníze. Říká se, že i podle váhy, co je úplně na tom pravdy, nevím. Je to velký obnos, ani ten nechci tady teda zveřejňovat. Ne, o to nejde, to neříkej, ano. A vlastně to tím, že vlastně se narodíme, dostaneme ten rodný list vlastně, tak to je osvědčení o nějakém manifestu, protože jsme vlastně položka ve vlastnictví státu, oni nás vlastní tím pádem, nás vlastní, respektive teda ta korporace dneska, že jo? Ano, stát, aby to víme dobře už všichni teď, kteří se o to jaksi zajímají, že veškeré státy jsou vlastně korporace, které obchodují mezi sebou a podobně, a ty lidi, ty narozený lidi, prostě teda ty jejich peníze mají jako ty aktiva. Ano, samozřejmě, a s týma se obchoduje. Za co se s tím obchoduje, já nevím, to už je jedno, ale tady je právě důležitý, že je třeba, aby se ukázalo, že údajný člověk je naživu, pak je mu titul vrácen, co je myšleno tím titulem. A taktéž ty průměrné zisky i s úrokem tady píšou, samozřejmě, že jo. A jak se můžou vrátit zisky i s úrokem, když by, jak si mnozí lidi myslí, vlastně narozený člověk neměl žádnou cenu, nebo respektive nevzniklo by někdy nějaký peníze. Jo? Takže jak by se mohlo co vrátit? Tady píšou, že ano, tak... Nejspíš titul se vrátí lidské bytosti, jako lidská bytost, že není ztracená za mořem. Že třeba dá jim na vědomí, že žije, že se nestratil za mořem, že žije, zkrátka by. Mm-hmm. Že není ten subjekt, ta osoba a ten otrok, jako nás berou podle té občanky, že jo. Takže vlastně i tím vlastně rodným listem vlastně, oni s tím vlastně, jakoby, jak to mám přesně říct, jakoby na burze, hospodaří, vydělávají na tom ještě peníze, protože nám to nechtěli říct, aby si vlastně vydělávali, že jo. Berou nás jako otroky prostřednictvím všem i daní, jako protože naši rodiče zajistili státu svým podpisem při převzetí našeho rodného listu. Nás předali jako otroky. A tak se k nám vlastně chovají, že jo? Ano, že to je obchod s rodními listy, jo? Obchodujou. Jak by to teda mělo být ponovu, když se narodí dítě, aby se to nestalo toto? Je to možné nějak zařídit v dnešní době? To ještě takhle teda nevím, jak by to, protože tím převzetím rodným listy vlastně dělají z dětí už otroky. Mm-hmm. Aniž to tuší, jakoby, jo? Ano. Takže jako asi výhody měly některé ty matky, které rodili doma, které třeba ani neměli rodný list. Tady při převzetí rodného listu, protože každý rodný list má zúčtovací položku a ještě ty novější rodný listy, ty mladší generace, tak ty už tam mají zúčtovací, se podívají na rodný list, takže v levém rohu tam dole budou mít zúčtovací položku. Všechno se zúčtovává. Hele, já asi, rodiny, asi, ten,
asi ten rodný list mají i ti, kteří rodí doma, ale nemají ten zápis o porodu, ano, že jo, to, co jsme se taky bavili, to je velmi důležitý, podle toho by se mělo určitý věci napravovat, že jo. Zápis o porodu je důležitá informace, kterou bychom si měli. Porodnici, anebo jestli to mají na matrice, ano. A oni vám most jinak nedají vám kopii, maximálně vám to dovolí ofotit. Tak se k tomu nedá dostat. Ale ten rodný list asi patrně dostane naprosto každý, protože to je velmi důležitá záležitost, že rodní číslo, rodný list, to jako v současné době ty majetky, ta korporace musí samozřejmě si evidovat, musí s tím pěkně kšeftovat a podobně, takže rodný list asi dostanou všichni. Jo, ale jde o to, jak je to tam teď napsáno v tom rodném listu. A to je další věc, ty jsi o tom taky zmínila, ty to vždycky tak vyhrkneš, prostě nesouvisle, že lidé prakticky řeknou, no a proč to říká, jako jo. Ty už prostě přelazuješ fakta. Já proto jsem tě říkal na začátku, že by bylo dobrý začít pěkně, pomaloučku, rozvádět to všechno postupně, jak to jde, a ne říct velký písmena, malý písmena. No to nikdo neví, proč to tak je, že? Samozřejmě. To bylo první, co já jsem dostala informace, na kterou já jsem se teda dívala. Jasný, že jsem to přeskočila. No. Takže jako k těm rodným listům, protože nejenom rodný listy, s kterýma se obchoduje, ale taky s občanskými průkazy, s řidičskými průkazy, s průkazy zdravotní pojišťovny, pojistkami, hypotékami, úplně ze vším. Všude, kde vlastně předložíme tu naši kartičku, to vlastně není ani občanka, to je průkaz totožnosti, vlastně a dáváme jim souhlas, tak všude, jak jsem teda pochopila, otevřou ten náš účet Stravmat, jakoby uměli ten náš účet, a tam si asi berou, co potřebujou, proto potřebujou, aby jsme všichni co nejvíc používali podpisy a chodili třeba teďka na sociálku anebo kamkoliv, protože tím, aby oni přežili. Protože žijou z našich daní a ze vším a z obchodování s našima rodnýma listama a všema kartičkama. Jo. Te všechny účty od velkých korporací mají vlastně naše jméno psané teďka velkýma písmenama. To znamená, že podléháme námořnímu právu. Jo? To je takový viditelný důkaz. Takže když si každý podívá na svoji občanku, tak se, jestli tam, jak jsou psaný velkýma písmenama. Všechny ty. Jo. Velká písmena, ano, neboli kapitálky, to je kapitál, majetek, jsme otrok, jsme otroci, jo? Tuhletně způsob. No, takže jakoby, nevím, jestli mám vysvětlovat, protože v tom hodním právě to jakoby najdou, když tam má Pepa krásný ve velkým, jaký jsou to otroci osoby, že nemají žádný práva, vůbec žádný práva, nemají otroci s velkýma písmenama. Berou nás jako otroky, jako subjekt. Už se mi stalo, jsem se byla podívat na jeden úřad a tam bylo napsané jakoby důchody pro subjekty. To mi docela zarazilo. Ano. No, že už jako to takhle úplně veřejně píšou. To je systém, protože Matrix umí pracovat pouze s osobami, které jsou pojistitelné. Jo? Proto máme pojištění nějaký zdravotní, důchodový a různý. Takže a vlastně máme vlastně důchodový, penzijní, úrazový, životní a tak dále. Jo? Takže personál je nahrážka za člověka. Protože systém prohlašuje člověka po 6. roku života za ztraceném na moři. Vystěla ten zákon z Vatikánu z roku 1666, to je ten cestuj tvý a tomuto se čte Satakaj. To se dá taky vyhledat, přečíst. Takže, protože podle kosmických zákonů nesmí nikomu brát svobodnou vůli, proto z nás udělali personu, osobu anebo otroka. Vlastně si vytvořili tu fikci naší, protože jinak by na nás nemohli, protože my máme svobodnou vůli. Protože na této planetě, co je nejsilnější, je svobodná vůle, kterou nám nikdo nemůže vzít. Jo? Tak proto vytvořili vlastně tu personu, otroka, s kterou si můžou manipulovat a vlastně na tom se jí obohacujou. Ale svobodná vůle, aby to bylo jasný, když je člověk svobodný, tak přesto si nemůže dělat samozřejmě, co chce, že jo? Protože to je anarchie, to je něco jiného. Tam je přirozený právo, přirozený zákon, aby člověk měl lidská bytost dodržovat, že jo? Ano, samozřejmě. Čili, řekněme to tak, když jsme se přeskočili trochu jinam, přirozené zákony, vesmírné zákony, kde to najde případný zájemce, co by měl teda dodržovat? No tak přirozené zákony jsou nějak daný, to by jako přirozeně asi nebudu ubližovat nikomu, že jo? Protože taky nechce, by mi ubližovali. To, co se tady vlastně vytrtilo jako mezi těma lidma, taková ta tolerance a
co teďka pozoruju poslední dobou nebo posledních letech, vlastně tady záš, je tady velký ega a tuto, to tady vlastně dřív nebylo. Teď si vzpomenu 30 let zpátky, jak se žilo, jak si lidi pomáhali, tak to tady úplně se vytratilo, jo. Takže jako být lidský zkrátka. Slovo být lidský, jo. Ne ten otrok, nechovat se nadřazeně, jo, vůbec. Protože všichni jsme si rovni. Jako lidské bytosti jsme si všichni rovni, když se to veme, jo. Mm-hmm. Jako, to je jako, když se dá najít, je tam přirozený zákon, to nevím, je tam, to jsou klasické zásady, které člověk jako lidská bytost asi by měl v sobě i cítit, jak se nechovat zle, neubližovat, nevraždit, já nevím, jo. To je takový to přirozený. Potom, jakoby, když půjdu k tomu člověku, jakoby sociální pojištění, jako když mám třeba sociální pojištění, teď přeskočím, to je zkrátka pro vlády, naše údajné vlády, jako, to jsou údajné vlády, údajný prezident, údajný stát, protože jestli si najdou certifikát, že jsme firma vlastně zapsaná v anglickém tom bankovnictví jakoby LTD firma, to je SROčko, jakoby, takže korporace, takže je to firma a já s firmou nemůžu vlastně spolupracovat, protože s nima nemám žádný smlouvy. Mm-hmm. Tak a toto je třeba hodně rozvést, protože to je třeba pochopit všechno. Čili začni u těch současných rádoby teda států. Jak to vlastně je? Já tady totiž hledám něco na tom, takže jsem trochu zaskočil. Mm-hmm. Bych to řekl. Česká republika. Zkrátka v realitě existuje jakoby člověk jakoby a nějaký ten papír, že jo? Protože jsme před státem vedení jako mrtvé entity. Takže oni tu hru s náma hrajou takovýmhle způsobem. Jo? Jsme drženi jako kolaterál za zabezpečení dluhů, které mají vlády nebo korporace vůči mezinárodním bankám. Jo? Protože státy si berou úvěry od mezinárodních bank a my nebo vy jako občani jste vlastně přispěvatelem tohoto podvodu, který se v státních terminologií nazývá sociální pojištění. Jo? Mm-hmm. My jsme si uvědomili, že každý Čech v podstatě pojistí korporaci proti jakékoliv ztrátě, kterou by stát mohl utrpět a v podstatě proto politici tak rozhazují finance, protože vědí, že vždy je tu někdo, kdo to zaplatí prostřednictvím sociálního pojištění. Jo? Z důvodu toho probíhá každých těch 10 let sčítání obyvatelstva, jako všechny registry a všechno, co vlastně je zapsané v registrech, katastr nemovitostí, registr vozidel, registr osob, ty byly digitalizovány, vzájemně propojeny a korporace má teď dokonalý před o své majetku. Jo? Co si mám myslet? Co si mám myslet tady o tom? Koukni se na to. Čech Republik LTD SRO, Praha, IČO a tak dál. Ono to asi bude nějaká firma, která se jenom tak jmenuje. Ale není to nějaká pobočka nebo něco takového? To není přesně ono. Není to ono, že ne? Republik, ne, SRO, to má jiný číslo. Mhm. Tohle to bude nějaká firma, která se tak jmenuje stejně. Která se tak jenom jmenuje, že jo? Ano, přesně tak. No, ale jak to najít? Čechy a LTD? Já nevím, jestli se to dá ještě dneska najít, ale myslím, že ano. No. Všechno vytisklí. No, ty to někde máš. Vlastně díky těm katastrům a všechno, protože oni všechno vlastně jakoby zpracují, všechno, co máme zaregistrovaný, všechno, co je registrovaný, tak vlastně to oni správcou a všechno, co je zaregistrované, tak to patří jim, naše majetky, auta, všechno. To jsme vůbec nevěděli, netušili donedávna. A nebo díky vlastně tomu covidu byl čas, že si člověk vyhledal, když našel lodní právo, co se tady vlastně s náma děje, jak nás otročil. Takže my vlastně nevěděli, že nám to nepatří. I když to je zaregistrovaný, tak to patří vlastně všechno jim. Mm-hmm. Můžou sebrat, kdykoliv budou chtít, díky tomu, že jsme to zaregistrovali. Tak to oni správcujou a my to jenom vlastně vlastníme. Jo? Tím nám to nepatří. Ano, tady opět je třeba možná vysvětlit i ten pojem vlastník a majitel, protože i když na to se zeptáte, když to řekla mluvit pro lidi, zeptejte se právníka, nějakého právníka, zeptejte se, jaký je rozdíl mezi majitelem a vlastníkem. A on se tam zamyslí, řekne, no oni nás učili, že asi žádný, ne to jen takový, že se to jinak jako řekne. No ale on je asi sakra velký,
Protože jinak by nebyly ty dva termíny, že? Jinak by se to neto. Ale oni dobře ví, že v tom rozdíl je a proto ani tím právníkom, ty právníci se to neučí víceméně. Oni to berou jako jednu věc, to sami možná je soudy a podobně. Tak jaký je rozdíl mezi vlastníkem? Protože vemte si to, že když jdete třeba, já nevím, na katastr, a tak se jdete nechat zapsat nebo odepsat jako vlastník, ne jako majitel. Všimejte si toho. Ano, takže tam jste vlastník pozemku, vlastník stavby, vlastník do ví čeho a tak dále, a tak dále. Ale nikde ne majitel. A kdo je teda ten majitel? No, majitelem vlastník je... vlastník, co to ano? Vlastní, co to zaregistruje a majitel je ten správce, tomu, komu se platí ty daně. Ano. A tomu, komu to patří. A to je dneska náš stát, neboli údajný stát. Teda, jo? Pro mě je to údajný stát, jako se státem nemají společný, je to firma. Takže protože to máme zaregistrované, tak to patří jasně jakoby státu. Jo? Oni jsou ty majitelé, jim platíme ty daně, protože kdyby to byla naše, tak nepotřebujeme vlastně platit z toho daně. Že jo? Mm-hmm. Takže to je vlastně, tady se platí veškerý, vlastně daně se jim odezdávají, jo, ať je to z movitýho majetku, nebo se používá obchodování z dluhopisy na vládní půjčky. A taky se platí, jakoby už jsem to tady slyšela u tebe, daň z příjmu, dokonce jste tam zjistili, že až 79% daně z příjmu se platí, protože to se platí z platu, že jo, mi strhnou, pak jdu do krámu, tam mi taky strhávají. Je to 79% platíme PPAčko, vlastně z... sociální zdravotní, normální daň a tak dále, a tak dále. Tak. No to je na státní dluh, zkrátka. Mm-hmm. Státní vlastně úředníci, policisti, soudci a vlastně hovoří za účelem potvrzení souhlasu s ústními smlouvami bez toho, abyste o tom věděli, protože my jim dáváme ke všemu souhlas. Jo? Jakmile vyřkneme třeba při soudním jednání, že rozumíme, znamená to, že jsme pod jurisdikcí námořního práva. Znamená, že hrajeme tu jejich hru. Jo? Když si lidi uvědomí, že jednají sami za sebe, že jsou živí lidský bytosti, tak s nima vlastně nemusí tu hru hrát, vůbec s nima nemám i společný, nemám s nima uzavřený žádný smlouvy s firmou, jako jo, nemáme nic s nima společného. Kdyby to ty lidi věděli, takže vlastně ani kdyby mi zastavil policajt, nemám s ním žádnou sepsanou smlouvu, jo. Dodržovat samozřejmě lidská bytost by měla dodržovat veškerý, jakoby, nestát zákazu vjezdu, nejezdit, já nevím, jakou rychlostí a všechno by měl teda dodržovat, tak, jak by měl. Ale nehraju s nima tu hru, zkrátka by ty korporace, protože já s nima nemám sepsanou žádnou smlouvu. Jo? Mm-hmm. No, to je sice pravda, že není sepsaná smlouva, ale lidi to berou jako automaticky, že samozřejmě. No jako ano, protože jsou vychovaní v tom systému a pokud teda zastaví policajt a já mu dám tu občanský průkaz a řidičský průkaz, jim už s nima hraju tu hru a už jsem přistoupila na ty podmínky, ty korporace a v tom případě znamená, že mi dají pokutu, takže jim musím zaplatit. Jo? Protože už jsem přistoupila na tu jejich hru. A nebo neukážu občanku, pak máme my osobně, který máme doklady živýho člověka, tak jim předložím doklady živýho člověka a nebudu s nima hrát tuhle tu hru, jo? Já s nima nemám malý nic momentík. Společný. Malý momentík, povídej, já jenom tady vezmu telefon. A povídej, jo? Takže vlastně víme, že všechno zaregistrujeme, když si koupíme vlastně ten dům, auto, pozemek, takže zvíře, tak to vlastníme, odevzdáváme to vlastně k tomu, kdo to registruje. Vlastně nepatříme nic, jak se říkalo, když se to zaregistruje. Jak z toho ven, z registru je hrozně těžký, to už jsem taky zkoušela. Jakoby jsem zkoušela jim dát na vědomí, že si zpracování beru zpět. Mm-hmm. Jestli to respektuju nebo nerespektuju, nevím, ale já si jich neptám, protože my máme ve stylu, že jim to všechno oznamujeme, ať je to vládě, ať cokoliv jako... ten, kdo se jako by chtěl oživit, jo. Ale to jsem odbočila úplně z lodního práva pryč. Ano, ale ono to je velmi důležitý všechno toto, jo. Já jsem tady samozřejmě našel i takové stránky manipulátoři.cz, samozřejmě, to je klasika, a tady píšou, Facebookem se šíří bizarní hoax, že Česká republika je v soukromých rukách, hele. Takže manipulátoři, cimpr, to tady, ale hele, opravdu bizarní hoax se šíří Facebookem. Podle účtu Maxim Romeo, nevíš, co to je?
Důkazem, že Česká republika s velkými dokáky je, že v obchodním rejstříku je zapsaná společnost Czech Republic LTD a jakýsi podivný německý web. On teda nenapíše, jako, jaký to je, ale podivný, je to podivný německý web. Faktem je, že název společnosti si každý může zvolit, jaký chce. To, že v rejstříku zapsaná nějaká soukromá firma, samozřejmě nic nedokazuje. Státní orgány jsou samozřejmě samostatné subjekty, vidíš to, výhradně vlastněné státem. Hele. Ministerstvo, například ministerstvo vnitra má identifikační čísla, ty to tady je, já nevím, 0070, vláda má nějaký identifikační číslo, parlament má nějaký identifikační číslo a vlastníkem těchto institucí je stát. Hele, všímáš si toho vlastníkem. Všechno vlastníkem. Hmm? Ani slovo o majiteli. To nikde není napsaný majitel. No, takže, a opravdu bizarní hoax, hele, který se šíří, a když na to kliknu, tak to naskočí, že už to není pravda, že už prostě, že to tam, že to byl objekt, obsah nebyl nalezen. Takže oni to prostě smazali, aby se nikdo nemohl taky, aby se někdo nedozvěděl, jak to opravdu celkem je. Jo? Takže tady je evidentně vidět, jak cimpr, manipulátoři, jak vlastně to tady víceméně řeknu, že to je bizardní, ale důkaz o tom, že republika je v soukromých rukou, tady vlastně, nebo že není v soukromých rukou, tady vlastně teda nepotvrdil, že? Napsali, že vlastníkem. Ale kdo je teda ten majitel? Kdo je Anastázie. Ten majitel? Tady máš dole Anastázie Kurich. To je tam psaná teďka, naposled. Anastázie Kurich, to je Anastázie tam Kurich, ale no to je ale to, co jsem... Společnost. Ano, to je to, co jsem ukazoval. Ne, Anastázie Praha. No, vidíš to. No, tak to toho má víc tady, no, nějak jako. No, je tam víc těch certifikátů se dá najít a já mám ten certifikát z roku 2000, teď nevím, 3 nebo 4, že jsme LTD společnost, Česká republika, nevím, jestli se to dneska ještě dá najít, ten certifikát. Mm-hmm. Tady toho je, já nevím, co to je za ženskou, teda jestli to teda je ženská vůbec. Mm-hmm. Tady toho je mraky, ale... Já si myslím, že to není podstatný. Podstatný je, že všechno to jsou vlastníci, vlastníkem teda je stát. Ale kdo vlastní stát, nebo respektive kdo je majitelem toho státu? Kdo je majitelem České národní banky? Ano, tohleto se nikdo nikde nedozví. A když jo, tak se musí hodně pátrat a pak se zjistí, že to skutečně jsou soukromé firmy, který jsou registrovaný někde v Anglii, v Velké Británii, anebo v tom, ale teď nevím, jak se to jmenuje, v tom německém rejstříku. No, nevíš, náhodou, jak se to jmenuje, nevíš, Ved. Nespomínáš Duns? Se. Duns? Jak? Nějak tam je vyhledávají Duns? Ne, nějak jinak to bylo. Ne. Ale to je jedno, to není podstatné. A tam se to nechá opravdu najít, že to je prostě, že to je SROčko a tak dále. Mimochodem, všechny státy a především ty, jako je třeba Německo, protože Německo dodnes nemá uzavřenou mírovou smlouvu, to se ví všechno po válce, a takže je bráno jenom jako SROčko Německo. Možná, že jinde to je jinak, ale konkrétně Německo je braný vyloženě jako SROčko a je to firma, skutečně to je firma, protože jinak to nejde, ani když nemá uzavřenou tu mírovou smlouvu, ano. Takže to je velmi důležité si taky toto všechno uvědomit a opravdu si říci, žádný stát prakticky dneska, a ty jsi řekla, že to ještě zrušil nějaký papežský prohlášení, nebo co to bylo? Je potom apoštolská listina, ale ano. Spíš jako kdo poprvně přišel na tuhle ty, co se tady děje s těma korporacema, vlastně korporace. Všechny státy světa zažalovali tři právníci, jakoby, říká se bývalí právníci Fedu, někde píšou správci, nevím, který asi od roku 2009 to začali vyšetřovat a v roku 2012 právě vyšetřovali, to se jmenuje ONEP Public Trust. OPPT, ano. 25. prosince 2012 zveřejnili, píšou veřejní správci, dokumenty podané jménem Tché ONEP. Od tohoto okamžiku se zrodilo hnutí z dola, teda píšou,
ale zažalovali všechny státy světa a všechny banky byly uzavřeny a vlastně od roku 2013 nikdo to, od roku 2013 to žádný vlády nespochybnili, žádný stát, jo, takže to je UCC jednotný obchodní zákoník, který teda funguje a je platný. Pomocí vlastně toho procesu jako zrušili vlády bankovnictví, zákonně a legálně zabaveny byly, čím bylo ukončeno jejich firemní řádění podvodů a skáka podvodů, ale oni do dnešního dne jedou furt dál, jako by se nic nedělo, my to nevíme, že jo? Mm-hmm. Všechno bylo zrušené. Jo? Ano, ano, to je jako by časová osa veřejného jednoho lidu, jo? Takže tady to mám zrovna, že z roku 2009 tři kolegové zažalovali, ano. Ano, to je to EPPT, ano. One People, nebo co to tam je? Já nevím. One co to... Public Trust. Jo, One OPPT. People Public OPPT. Trust, ano, ano, EPPT. Takže to jsou nějaký tři právníci, kteří udělali ještě jednou, co řekni, zažalovali, koho? Všechny státy světa, všechny banky byly uzavřeny. Na jakém základě? A kdo o tom rozhod? Ty mě moc takhle mučíš. No protože když jako říct informace... To byly to tři kolegové, jakoby, protože to byla nějaká manažerka bankovnictví, oni teda říkali, já jsem kdysi četla, jako, že bývalí právníci Fedu nebo obchodníků financí, který jako do toho viděli a viděli, co se tam děje v bankách za vlastně podvody, tak proto zažalovali, vyšetřovali nejdřív a pak zažalovali všechny státy světa. No, vyšetřovali podvody, půjčky ve Světové bance a jejich zprávy se stala vlastně známou jakoby Tresur Finance AG, Final Bullet Report, jo. To je zpráva o korupci v bankách, soudnictví a vládě, že vlastně zjistili, že tady se jedou podvody. Mm-hmm. Je to u nás taky ve všech bankách, protože když si půjdu půjčit peníze, tak mi žádná banka nepůjčí vlastní svoje finance, co ta banka vlastní nemá je. Nemá tu hodnotu, nemá ty peníze, nemá tam aktiva, nemá tam tu hotovost. Jo? Ano, tomu se říká... Která je tam třetí strana v tom, která v tom hrát roli vlastně nesmí, jo? Podle zákonů. Mm-hmm. Tomu se říká bankovní rezerva a v dnešní době je možný, aby banka měla pouze 2% z celkový částky, kterou vlastně půjčuje, tak aby měla jenom vlastně jakoby rezervu. Ano, čili ona 98% půjčuje z neexistujících fiktivních peněz, který takhle jenom prostě napíše na papír nebo vytiskne v počítači, si jenom vytvoří a to je všechno. Takže jestli to je podle zákonu nebo ne, běžně se to dělá, ale asi to není podle zákonu, protože každý vlastně subjekt může půjčit jenom to, co vlastní teda, nebo co má v majetku, ne? A nemůže půjčovat někoho jiného nebo nějaký vzdušní zámky, nebo co já vím. To je velmi, asi velmi špatně. A na tom základě právě je možné trochu se vyvázat možná kolikrát z nějakých dluhů nebo exekucí nebo podobně. Už se něco takového někde stalo, viď, Mirko? Někdo něco takového udělal? Pokouší, jako živí lidé s tím bojují, protože chtějí, aby vlastně ty banky jim prokázaly, že jim půjčili jejich vlastní peníze, protože to nemůžou prokázat. Nějaký směnky, které mají někde doložený, podepsaný, uložený třeba v účetnictví, to taky nemůžou dokázat nebo doložit. Takže tam první řadě by asi člověk měl začít, aby prokázali, že vůbec nějaký peníze půjčili. A většinou, když někdo něco řeší a přijdou jim třeba nějaké upomínky, to už se stává tady, tak jako nikdy tam nefiguruje žádný jméno většinou. Jo? Oni se snaží se schovávat za tu banku. A tady si vlastně neuvědomují, že vlastně je jednotný obchodní zákoník a že jednají sami za sebe. Takže pokud teda někdo s nima bojuje, tak chce konkrétní jméno, tak se snaží buď telefonicky ho získá, nebo nevím, protože se nepodepíšou po tu fakturu. Když se dneska podíváte, tak tam není určitý jméno. Jo? Oni si myslí, že budou mít ochranu od té banky. Ne. Tam je možný je zažalovat, je možný, aby prokázali vlastně, že mám dluh. Oni to většinou neprokážou. A dá se s tím bojovat. Nechci tady dávat úplný návody jakoby lidem, aby přestali platit nebo tuto, ale je to všechno nezákonný, protože už jenom ty dluhy, ty úroky a jako 100% ty půjčené peníze, všechno jsou stejně z našich účtů. Jo? Půjčí nám naše vlastní peníze. Jo?
Je to fakt, oni je jakoby vytvoří, že jo, oni tam přijde, řekneš, řekni, potřebuji 100 000 půjčku, tak oni tam někde udělají, napíšou směnku nebo něco takového, že nějaký takový vytvoří dluh vlastně a tady to máš jako k dispozici. Ale ono to není nic, ono to není vlastně, ty peníze oni ani neměli a vlastně ani ty je nakonec nemáš, ale jenom, že tomu ty ostatní obchodníci, kam se jdeš koupit, věří, protože banka na to dala ten štempel, potvrdila to, že jsou to půjčené peníze, no tak za to dostaneš to, co vyžaduješ samozřejmě, ale ty peníze ve skutečnosti fakt neexistují. Oni vlastně tím tvým dluhem vytvoří jakýsi dluh, jakousi směnku, jakýsi aktiva svým způsobem vytvoří až tím, že si to někdo půjčí. Tak oni vytvoří ty aktiva, ale jejich peněz to prostě nejde, to je pravda. A pokud by to byl takový zákon, já ho neznám samozřejmě, že každý subjekt, včetně bank, teda může půjčovat jenom to, co skutečně vlastní nebo co má majetku, no tak v tom případě je to pro ně velký a velký problém. Ale vymyšlený to je hezky. Mají to hezky nalinkovaný, připravený, ale ani ty banky o tom nevěděly, že to takhle funguje, že vlastně to je neoprávněný a vůbec půjčou peníze z nějaký třetí strany a podle mě je to fakt z toho našeho účtu půjčený, takže to splácí lidi dvakrát, ještě s úrokama, což je taky nepotřebný. Myslíš, z jakého našeho účtu? Myslím si ten Stravman, ten Slamák, co máme, ten účet, kdy jsme se narodili. Aha. Má penězma, já to teda tak cítím, že to tak je, jo? Ano, že si manipulujou a vlastně s každým tím podpisem, protože když si půjdu vlastně udělat půjčku nebo hypotéku, tak tam zase musím předložit občanku. Tím pádem se otevírá zase ten můj účet, že jo? Kde se obohatí i ta vláda, že jo? Nebo i ty korporace. Korporace vlastně vlády nejsou údajný. Jo? Všechny státy světa jsou vlastně korporace dneska. V dnešní době už od jakýho roku, jo? Takže to tak je, no a my vlastně jako lidské bytosti, no, jako kdo už se oživil a ví o tom něco, o živém člověku, tak ano, s tím bojují ty, kteří mají ty problémy, tak bojují s korporacemi a proti tomu, ale většinou to neprokázali, ano, stalo se někomu, že už jako odstoupili od nějakých požadavků, vyžadovali po člověku nějaké vrácení, že když si dostávala nějaký kompetence, nějaké peníze, chtěli to zpátky, že někdo odstoupil od smlouvy, ano, povedlo se. A to nechci se o tom teďka bavit, jakým způsobem, to už bych předbíhala, jakým způsobem to řešili přes, aby dokázali vlastně, prokázali jim kompetenci, že vůbec k tomu mají pravomoce. Jo? To právě souvisí s toho, s tou aliancí šív, že jo? A to nechci teďka tady vůbec rozvádět, jo? To potom až nechci dále. Jako rozvádět tady teďka. Dobře. Takže jak by si teda pokračoval dál? Já si myslím, že lidé při takovémto tempu v tom budou mít docela zmatek. Jak to vysvětluješ, Mirko? Já jsem čekal, že to bude trochu postupně. Je to premiéra, nezvyklý, nevěděla jsem, co dřív, protože kdybych tady neměla před sebou to, co mám, tak to bylo lepší asi. Ano, možná, že jo. Zmatečný, protože já, když to vemu tak, jak jsem to dělala já, že jsem zjistila, že jsem otrok, no tak v první řadě, co jsem chtěla, jak se z toho vyvázat, takže jsme dávali dokupy určitý nějaký věci, s nějakýma skupinama jsem se teda spojila, který jsme to řešili. Je pravda, že musím poděkovat Martinovi z Českých ovcí, že díky němu jsem na to přišla, tomu lodní právu, jak nás otročuje, a že jsme ty otroci, subjekty, osoby, persony, takže pak jsem hledala, jak z toho ven, tak jsem zjistila, že jedině vyvázat, napsat si nějaký papír, něco, nějaký prohlášení o životě, že jsme naživu, to jsme udělali, ano, pár lidí. Takže jsme udělali prohlášení o životě, měli jsme tam svědky, že jsou svědkové, že ještě žijeme, že dýcháme, že jsme naživu. A takhle způsobem jsme potom, když už jsme to měli ověřený, poslali jsme si to sobě domů, aby teda pošťačka byla svědek toho, že jsme naživu. Takhle nějak to. Takhle nějak to vypadá. Ano. Já nevím, jak bych to. No, ono to asi nepůjde přečíst, to je jasný, no, to je maličký, ale je to prohlášení o životě, jo? Tam se nějaký text a to je třeba prostě v první řadě, tímto se ten člověk jakoby oživuje, že?
jako zpátky. Dává jim na vědomí. No, dává jim na vědomí, to... ano, že už není ztracený, jde na moři a že by s ním sakra měli počítat a vrátit mu všechno to, co vlastně díky tomu, že takto celý život s ním manipulovali a obchodovali s jeho aktivami, aktivy, takže by mu to asi sakra rychle měli všechno vrátit. Ale to zatím se nebudem tahat, protože to jsou částky, které mnozí lidi úplně zůstávají takhle zírat. A já se chci stát tím živým člověkem a je mi jedno, co udělám, a vůbec to nepochopí. Ale o tom, vážení posluchači a diváci, o tom to skutečně není. Hmm. Staňte se tím živým člověkem, chovejte se jako živý člověk, to znamená, budete dodržovat všechny logické, vesmírné a ty přirozené zákony. Bohužel dneska ještě žijeme i současně v tomto systému špatně, takže musíme dodržovat i dost těch současných zákonů, které jsou naprosto nepřirozené, ale musíme zatím. Ale postupně se budeme od toho otrhávat a vytvářet si jiné prostředí, kde už budou fungovat jenom opravdu ty zákony, to přirozené právo a ty vesmírné zákony. A myslím si, že to je velmi důležité toto se uvědomit. Ano. A o tom to je, vážení. O tom to je, ne o tom, jak získat nějaké peníze, které nám kdysi ukradli. Helejte, já tu mám nějakého telefona, tak já to zkusím zobrať, kdo to bude. Hezký večer. Kdo nám to volá do vysílání? Zatím, ale postupně se budeme... Tak a teď tam slyším sám sebe, protože posluchač nebo posluchačka má zaplý rádio a neposlouchá telefon. Halo, halo, halo. Už jo. Tak je třeba vypnout rádio a všechno uslyšíte v telefonu. Tak jste ve vysílání, já nevím, kdo to je, takže jste ve vysílání. Já se jmenuji Eva a jsem z Královéhradeckého kraje. Výborně. A mám teda těch otázek víc, ale řeknu tři takový nejdůležitější, protože si myslím, že to je i to, co nám by se ptali jiný lidi. Tak, takže první, používáte výraz, oni žijí z našich podpisů a sociálek a tak dále, ale já nevím, kde je toto oni. Tak to je jedna první otázka. Druhá, kam jít? Řekněme, že bydlím na malý vesnici v Královéhradeckém kraji, tak mám jít na obecní úřad, nebo ne. Stačí jenom to prohlášení, který si doporučeně sama sobě pošlu? Ne, na poštu a poslat si ho sama sobě, to je všechno. Dobře, tak ještě takto oni. A třetí věc je, celé vesnici nám přišlo z katastru, aby jsme se dostavili na obecní úřad, a podali tam, já to tady někde mám ten papír, projednali způsob odstranění zjištěných nesouladů. A teď se nám tady snaží vnutit, že místo trvalého travního porostu bylo zjištěno nějaký nesoulad mezi druhem pozem a tak dále, a že to není, že ve skutečnosti je to zahrada. Takže máme na to ještě asi měsíc, tak by mě zajímalo, jestli do té doby lze stihnout to prohlášení. A slovo pasport, to už kdysi Josef Kozák říkal, že to znamená minout přístav. Tak jestli i v tom pasportě se dá rozlišit, jestli máme velký nebo malý písmena. No, ještě bych toho měla víc, ale to je všecko zatím. Děkuju. Mm-hmm. Já jenom k tomu, k té otázce, té třetí, to znamená s těma pozemkama a podobně s ten katastrofální úřad a tak dál. Hlejte, tam to bude problém, tam to zatím bude podle mě velký problém, protože vy zatím prostě žijete v tomto systému, jste jim tvrdě podřízené a nezbyde vám asi nic jiného, než jim na to zatím přistoupit. Vyvázat se z toho potom lze až později, ale já si myslím, že Mirko, asi do měsíce se to asi nestihne, viď? No, když bude mít někoho kolem sebe, kdo jí pomůžou, kdo bude vědět, jak to vypsat, pak už to odnes, že jsme to dělali přes poštu, že jsme si nechávali ověření. Dneska jsme si říkali, že to je korporace, že nemusíme podporovat, takže stačí lidi, kteří to potvrdí, ale měli by se buď oživovat, anebo být i taky živýma, aby teda byli jakoby svědci. Ale pak jsou tady jiné možnosti, protože jak jsem tady přes rok a půl, už to vlastně scháním ty papíry a všechno, co je o živém člověku,
tak jsou tady možnosti skupiny, které na tom pracují. Může se s nima člověk spojit. Je tady spousta skupin, co se týče Telegramu, kde se dá najít oživení člověku. Hodně se to tam řeší. Lidi, co mají otevřený oči, co už o tom něco ví. Ale pak se tady dá další cesta, ale já nechci nikoho nikam nutit, ať se každý rozhodne sám, jaká cesta je pro něj ideální, nejlepší. Pak tady existuje lidové shromáždění živých lidí, který už nějaký proces a za sebou nějakou práci mají. Hodně práce za sebou, který chtějí něčeho docílit. Jak to bylo? Lidové shromáždění živých lidí? LSZL. Dobře. Můžete si to najít na webových stránkách novabohemia.cz, tam si můžete přečíst, jestli to s váma rezonuje. Ano, to je jakoby Star Bohemia. A můžete se klidně podívat, jestli vás to osloví, protože i přesně, abyste se ušetřili všeho toho, co já jsem si prošla. Jako živý člověk, jako jak se oživit, já to nevěděla minulý rok, jako jakým způsobem, jak jim dát najevo, že jsem živá, jo, tak je potom dobrý tady přes to lidové shromáždění, že všichni členové, co tam jsou, budou automaticky, až se to teda teďka dotáhne, už čekáme, už to bude každou chvíli, by dostali, jakoby, už by se stali živýma, dostali by i doklady živých lidí, ale chce to, abyste s tím rezonovali, aby se vám líbilo to, co tam je napsané na těch stránkách, abyste s tím souhlasili. A nechci nikoho přesvědčovat, protože každý má nějakou cestu a musí si ji vybrat sám, jo. Momentík, já vám řeknu, koukněte se raději na to www.novabohemia.cz a tam je možný se jakoby k tomu přihlásit, tak k tomu a je to. Ještě k tým... Nebo přihlásit, nebo zaregistrovat, kdyby si jim rezonovali a chtěli to tak, jakoby měli ty stejné myšlenky, co tam jsou napsané, přečetli si o tom něco. Stát se živým člověkem, to jsem neříkal před chvilkou, znamená především se tak chovat jako živý člověk. Ano, tak to je velmi důležité, tím se stáváte tím živým člověkem a samozřejmě tohle je jenom takové potvrzení, že jste se stali pro ty úřady současný. Jinak já si myslím, že s tím katastrálním úřadem, že to nebude takový problém, to všechno se nechá později všechno změnit, jo. Vůbec bych to neřešil, nechte to být, jak to je, prostě udělejte to, co po vás chtějí zatím, ale až se to změní potom, tak pak už, vy jste pořád, jak jsme říkali, vy jste pořád těma vlastníkama, vy jste vlastníkem. No ale tam potom se bude dít to, že v okamžiku, když se uživíte, tak se stanete majitelem. Ano, a to už je ten správný postup potom. Jednu věc, mám už asi 5 let propadlý řidičák, protože teď prostě nejezdím a nejsem účastníkem silničního provozu. Tak se chci jenom zeptat, jestli je to špatně pro stát, anebo špatně pro mě. Je to úplně jedno, bych řekl teďko současně. Když nejezdíte, tak je to úplně jedno. A Mirko, povídej ty. Dobře, tak já budu poslouchat. Děkuju, nashledanou. Ano, díky za zavolání, nashledanou. Asi řidičákům a takovým věcem asi se nebudu vyjadřovat. Tady jde o to, jako jestli se lidi chtějí oživit. Pokud půjdou cestou lidového shromáždění živých lidí, tak nemusí procházet ten proces, co jsem procházela já, různý setkání, stýkání se s lidma, jsme se jakoby, jo, aby jsme vlastně zjistili, jak dál. Takže pokud, ale měli by tomu trošku rozumět. Ano, a právě proto by měli naopak chodit na tyto různé setkání, aby pochopili, o čem to je. Přečí si to lodní právo, přečí si cestuj tvý, nebo OPPT, o tom slaměným, jakoby, jo, nebo vytvořenýho Slamákovi vlastně, nebo ta naše fikce, nebo jak s náma vlastně tady zachází, údajná vláda. A tu cestu si musí, já jsem teda o tom nevěděla nic, já jsem znala hlavní právo a věděla jsem, že se chci oživit. Pak jsme zkoumali dál, co dál budeme dělat, hledat papíry, dokumenty. Bylo to cenzurovaný, bylo to hrozně těžké se k tomu dostat, jo? Takže už vlastně přes rok to tady mám štosy, o tom člověk už ví, protože my máme vlastně nezcizitelný práva jako lidské bytosti, ale nechovají se tam k nám jako lidské bytosti, takže protože vytahujeme tu občanku a furt dáme tu její hru, jo. Takže vyved se z toho, když se někdo sám za sebe může, jakoby se oživit, ale musím to dát na vědomí, ale ne se jich ptát, my to jenom oznamujeme, takže potom třeba mý kroky byly, že jsem údajnému prezidentovi napsala, údajní vládě, premiérovi a údajnímu ústavnímu soudu, kde jsme jim to přeposlali, jakoby o životě, že jsme živí, že jsme se nestratili na moři,
a my jsme jim to oznámili, aby to věděli. Mám dojem, že si to a 100% si to někam, jakoby, já se mluvám, jsem na kočka. Tak jako, že si to jako všechno registrují, někam si to jako zadají, jo? Někam si to ukládají. Živí lidi. Dávají si nás někam do škatulky, jo? Protože lidi už měli s nima nějaký, jako když třeba je zastavili policajti, tak jsme komunikovali. Nebo známý z Českých Budějovicí, když dostal botičku, tak už tam ukazoval průkazku živýho člověka, co měl oživení, nechal si to zmenšit, ukazoval jim to a botičku mu sundali. A tady je důležitý na závěr, když třeba podpis na tom, aby teda jsem dal mu botičkovi, jim to podepsal, že to podstoupí magistrátu, tak on jim řekl, že to nepodepíše. A to je ta svobodná vůle naše. Nepodepisovat. Nepodepisovat nic, nemá to smysl. Ani, jo? Ani, s nima nechceme hrát tu hru, nechci s nima hrát tu hru. Jasně. No. Ani těma malejma písmenama něčím, ani tím novým jménem nepodepisovat. To jasně, souhlasím, když mi dali botičku někde za něco, jako já jsem, my jsme lidský bytosti, všechno máme předplacený svým způsobem, jo, takže já by, osobně nepodepisovat, nepodepisovat. Ničím, jo? Prostě. Takže to nepodepsali, policajti odjeli, jsem dali mu botičku. Jak se to teďka řeší, to se dozvím časem, jestli teda přišla nějaká zpětná vazba, jestli, protože my se snažíme furt té korporaci to dávat najevo, že tady jsou ty lidské bytosti, že tady už jsou a snažíme se s nimi jakoby bojovat a ještě nevíme všechny ty cestičky, kudy jak. Někteří dělají, že to, někteří to nerespektujou, někteří dělají, jako, že živý člověk, že to je vymyšlený, snaží se dělat, že jsme sekta, o tom jsem taky hodně slyším, že jsme sekta živých lidí, protože oni nás nepotřebují, že jo. Oni nechtějí, aby lidi o tom věděli, že tady je otrokářský systém a že v tom vlastně jedou ty korporace, jo? Mm-hmm. Takže asi k tomu jsou to korporace údajný vlády, nevím, no, tak já s tím systémem skáka nespolupracuju. Někdo chce být systému, spoustu lidí jsem třeba oslovila, hodně mých známých, kteří jsem zjistila, že už si člověk nemá co říct, protože oni, některým lidem ten systém jako vyhovuje. Nebo oni se to nedovou představit bez toho systému, jako, tak jim to vyhovuje, vidí, že v krámu mají co jíst, jako chodí do práce, no a vůbec je nezajímá, co se děje. No tak, ale pár lidí, kteří se potom oslovilo a zjistili, co se s náma děje, jak nás tady zotročujou, tak tam úplně jsem viděla zapálení, že mají ten zájem, že zkrátka chtějí být živí, že to tak cítí a jdou za tím tvrdě. A proto potom máme různé setkání. Já teda řeknu, já jsem taky v Lidovém shromáždění živých lidí, jsem spokojená. Je tam Janička Sochová s Milanem Sochou, manželé, úplně superoví lidi. Vezuel, je to cesta, kterou já jsem hledala přes rok, než jsem si nějakou našla. Jo? Je tady spoustu dalších skupin, které jsou dobrý, které to dělají taky dobrým způsobem. Třeba Slovanství, ať je to ten Mojmír s Renatkou, jsou taky superoví lidi. Jo? Dělají si to po svým, dělají to dobře, tím způsobem, ale akorát, že... Kočka. Já se omlouvám, kočička zase. Dobře. Ona mě musí asistovat, to se omlouvá moc. No, takže jako spoustu skupin a je dobrý si zajít, kdo neví a chce se hodně zjistit a nemá kde, protože když si nám to cenzurovali, nedalo se to dohledat. Já jsem byla ráda, že jsem si to vždycky hned vytiskla, protože zpětně už to nešlo třeba zpátky, už se to ztratilo. Tak je dobrý mít ten Telegram, nainstalovat si ten Telegram a tam je opravdu hodně živých lidí, ve všech skupinách. Co lidi už ví, co se děje, ví, co se děje s tím systémem, ví, co se tady děje na této planetě, jak nás tady otročí, co tady vlastně s náma zamýšlí, no a to jim nedovolíme, protože tady nějaký světlo, který na konci tunelu, nebo jak mi to měla říct. Mm-hmm. Takže je tady řešení, o kterém taky teď až nebudu mluvit, to nechám ještě měsíc uležet a pak už budeme moc otevřeně. Ono kolikrát opravdu není dobré, jsem zjistil, já jsem tomu taky zkraje nevěřil, není dobré prostě mluvit úplně o všem, co člověk ne. ví, protože lidi to nechápou a kolikrát potom si to interpretujou podle svého současného jaksi poznání a to je docela velký problém. A když jim to zase člověk nějak řekne pod nátlakem nebo já nevím co, tak z toho potom udělají doví co. A nejhorší je prostě, když oni furt se snaží, tak to teda řekni, jak to je, a řekneš, ne, neřeknu, tak oni zase říkají, no jo, no, výprdlejs, ale proto to nechce ani jako říct. Takže to je taková nepříjemná situace pro ty, kteří vědí, ale nemohou to říct naprosto na rovinu, protože pro ty, kteří ještě nevědí.
Ano, jsou tady nějaký kroky, které se říct nemůžou, protože jsou tady mezi náma lidi, kteří nám to nepřejou, nebo by nám, jak když to řeknu laicky, házeli klacky pod nohy, to už se taky stalo. Takže tady se nemůže se říct úplně všechno naplno. Jo? Jde to dobrou cestou, za měsíc budeme moc říkat víc, jakoby, jo? No, nemůže se říct všechno. Dobře, takže nebudem mluvit ani o tom Hagu a podobně radši, protože čeká tak se na to. Je spoustu věcí, pokud to lidi nesledují, co se děje na této planetě, je spoustu videí, je spoustu možností zjistit, co se vlastně děje, takže jde to všechno dohledat, jo. Mm-hmm. A co teda lidi zajímá, asi ten živý člověk, ale je to všechno spojený s tou planetou, co tady je a i utajovaná historie a všechno vlastně, jo, to je všechno spojený. Mm-hmm. No, jsou taky témata, do kterých já nechci zasahovat, na to jsou tady jiný, jakoby, který jsou napojený úplně já jinak. Já vím, ale ono by to mělo všechno předcházet tomu vysvětlování, protože pak to nedává logiku. Jsou lidi, kteří, jako já třeba, kteří, když jim to nedává logiku, jo, když se dozví jenom určité fakta, nebo doví cokoliv, tak prostě to nejsou schopní vstřebat. Mě to musí prostě zapadnout do sebe, musí to dát logiku, pak je to v pohodě. Proto, jak říkám, já s tím mám opravdu pořád, ještě i když chápuš, o co jde, a věřím tomu, že to je správná cesta toho živého člověka, tak díky tomu, že jsem přísně logický člověk. A když mi to řekne, hele, nepřemýšlej o tom, je to tak a hotovo, tak to já neberu. To je totiž styl České televize a podobných těchto manipulátorů. Jo? Jenomže ty to říkají z jiného důvodu, nebo neříkají z jiného důvodu, než právě někteří lidé, jako si tři, Mirko, jako si ty, nebo já nevím, Vezuel, nebo to. To je ten důvod, o kterém jsem mluvil před chvílí, jo? Že to není dobrý říkat všechno, co ví, protože je to těžko zpracovatelný pro nevědomí lidi v tomto směru. Hele, já si myslím, dám písničku, ale mám tu nějaký telefon ještě, tak já ho zase vezmu. Takže hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, zdravím všecky. Tady je Jana z Plzeňska. Jo, ahoj, Jano, ano, posloucháš, ano? No, určitě. Smím říct něco a naplná ústa. Nebo nesmím. No tak kdybych nesměla, tak budu mlčet, ale můžu říct to, co jakoby ano, ráda. Povídej. Kdyby někdo nevěděl, co to je to jim, tak je to o tom, že teď se odehrává bitva. To oni, kdo jsou, počkej, kdo jsou oni, jako jo, nebo jim? Jo, nebo jo, jo. Jo, to byla ta otázka, kdo jsou ty oni, ano. No, nebo oni, jo, ano, jo, jo. Ano. Tak kdo to opravdu neví, protože je tam určitě spoustu lidí, kteří to ví a řeknou si, no co pan nám to tady povídá, když to víme, ale věřím tomu, že hromadu lidí to neví. Tak je to o tom, že se odehrává závěrečná bitva mezi já to řeknu tak jak prostě to je, mezi reptiliánama, anunakama a tymahle týma bytostma a lidma. A lidi jsou biologické bytosti a tuhle ty stroje v podstatě tak nejsou biologické bytosti, to jsou stroje. Nemají cit, nemají soucit, nemají slitování a je jim jedno, co s biologickýma bytostma prostě se děje nebo neděje a proto s náma tak zacházejí. Nemůžou to dělat úplně tak, jak by si představovali, jak by chtěli, protože jsou vesmírné zákony a další vesmírný civilizace, který jim to prostě nedovolí a děje se to tak, jak se to děje prostě. A to, že my jsme přišli teď na to, že jsme živý člověk nebo živí lidé, tak to je pro ně velmi špatně a když se myslící člověk rozhlídne, co se dneska v dnešní době děje, tak se mu se skládá to pucle úplně dokonale. Když to vemu z toho jiného pohledu, tak ať vememe jídlo, ať vememe vzduch, chemtrails, ať vememe vodu, ať vememe cokoliv, supermarkety, hypermarkety, tak všecko to je vlastně jenom, směřuje jenom k tomu, aby z nás byli ty super otroci z IQ 50, aby jsme uměli dobře pracovat, byli loajální k tomuhle tomu systému jejich a
aby jsme jim dávali energii, kterou oni si neumí vyrobit, neumí vyprodukovat, a na to potřebují ty biostroje, který jim to produkovat budou, který mají čakry, potažmo meridiány a tak dál, a tu bioenergii umí, kdežto oni to neumí, ale mají natolik dobrý technologie, že vlastně ty technologie jim umožní tu energii, kterou potřebujou k existenci a nevím k čemu všemu, tak nashromáždit tak, aby ji pak mohli používat. Jo, a to je o tom, že teď se odehrává ten poslední boj a čím víc bude těch ztracených za mořem nebo v moři a míň těch živých lidí, tím hůř pro ty živý lidi. Musíme otevřít oči, aby jsme se dostali tam, kde jsme byli před možná Atlantidou, nevím, to zase až tak dalece nevím, historii neznáme, že jo. Aby jsme byli schopní rozvinout ten náš rod dál tak, jak jsme se měli rozvíjet, než nám to utnuli. A nejsme sami, prej takovýhle planety je spoustu, kde zničili ten život a je to tam jenom tak asi, jak oni potřebují, nebo já nevím, tuto nevím, to bych si vymýšlela. Jo, takže my, když chceme přežít a chceme se dostat tam, kde bychom se bejvali, dostali, kdyby nám to neutnuli, tak musíme zapřít všechny síly k tomu, aby jsme toho docílili, jinak jsme včoudeli, když to tak řeknu, pardon. Dobře, ano. Tak samozřejmě si něco řekla. To, jestli to ostatní při svém současném poznání budou brát jako relevantní nebo ne, je opravdu jenom na každém, ale tady si opravdu na svobodném vysílači, čili tady je možné říct i zdánlivý třeba zatím nesmysl. Ale nevím, proto jsi to řekla, si na svobodném vysílači. A to, jestli se tomu jedu vysměje, nebo to začne brát vážně a bude si za tím trochu pátrat, tak to je opravdu na každém. Ale tady především chceme navést ty lidi, aby sami pátrali, protože jistě každý člověk, trochu jenom myslící člověk, musí v současné době chápat, že něco určitě není v pořádku. A jak to není v pořádku, to už ať je na každém. Nebudeme nikomu nic nucovat, pouze jakoby vyprovokovat ty lidi k tomu, aby začali uvažovat. Pokud řeknou rovnou, to je blbost, to nepřijmu něco takového. No tak vážení posluchači a diváci a vy, kteří to posloucháte, no tak jste ve svém vývoji skončili, protože v televizi vám řeknou, je to tak a tak a nepřemýšlejte o tom. No a vidíte, kam to vede tato věc. Takže asi tak. Jano, děkuji moc. Tak bych ještě jenom ráda řekla, že jsem někde přišla k informaci, že těch skutečných lidí, biolidí, je tady asi 20% a to ostatní jsou různý, já nevím co, kyborgové a různý prostě nelidi. Takže může někoho zmást, že ostatní jsou tak, já jsem tak, proč je to tak? Jo, je to o tom, že nejsou všichni lidi. To, aby prostě se s tím počítalo. Ano, určitě. Ono jako bio patrně budou všichni, že? Ale jde o to, jaký ne, mají ten... Ne. No, to se pozná samozřejmě fyzicky velmi snadno, jestli to je bio nebo ne. Ale jde o to, jaký má programy, jak je naprogramovaný. To je velmi důležitý, ano. Takže tak, Jano, ty jsi ještě chtěla, určitě jsi mi volala, že chceš ještě něco sdělit. Sice to nemá s živým člověkem nic společného, ale je to pro lidi, kteří ještě nechápou, co to je živý člověk, ale který by skutečně chtěli nějakou změnu udělat. Takže jde o tu kandidaturu koho? No, moment. Tam jde o to, že tak, jak je to směrovaný a jak je to naprogramovaný, tak je to všechno naprogramované tak, aby ty entity, které doteď vládly a chtějí vládnout dál, že jo, a chtějí si zotročit ty lidi, tak aby prostě měli to zabezpečené od hlavy až k patě, to znamená od vlády až po úřady a já nevím, co všechno. No a teď bude volba prezidenta, že jo, a i kandidáti, kteří teď kandidují, tak to jsou vlastně všecko koně tyhletý, těch elit.
a my tam potřebujeme někoho, kdo bude bojovat za lidi, ne za ten systém stávající. No a jedinýho člověka, kterýho uznám opravdu hodně dlouho a vím, že zatím se asi nepodařilo z něj udělat robota nebo nějakého kyborga nebo něco takového, tak je Pavel Zítko a ten skutečně má zájem postavit se za lidi a bojovat za lidi a snaží se prostě otevřít lidem oči tím, že říká pravdu. Říká pravdu, nejsou to dezinformace, to je pravda. Když člověk bude chtít cokoliv z toho, co řek, nebo řekne, si ověřit, zkontrolovat ta možnost a vždycky musí dojít k tomu, že je to pravda. Nikdy nelže, nikdy si nevymýšlí, neskresluje, tak jak to my známe běžně z televize, že jo. Když já na televizi nekoukám už možná 15 let, ale proto možná nejsem tak dezorientovaná jako spousta lidí, ale tadyhle ten Pavel Zítko, ten je prostě pro mě jediný možný kandidát na prezidenta, který by byl schopný trošku s tím hnout, odvolat vládu, vymanit se z NATO, z EU a tak dále, a tak dále. On sám o tom mluví, nebudu tady reprodukovat jeho slova. No. Každý, kdo bude mít zájem, tak si to může znova poslechnout a vědět, o co jde. Já k tomu ještě dodám, než řekneš, kde je to možný ještě udělat, tak tomu dodám, že ono vlastně svým způsobem je to pro lidi, kteří ještě nepochopili úplně jakoby to oživení toho živého člověka, protože až toto nastane postupně, tak nějaký prezident nebo nějaký vláda nebo co, tak s tím tak prostě budou mít čím dál tím menší jaksi vliv, až úplně odpadnou, jo. Takže, ale pro ty, kteří to ještě úplně nechápou a kteří si myslí, že to takto jde, tak je to úplně perfektní volba, a samozřejmě taková je naprostá většina, tak je to úplně perfektní volba, aby tohoto člověka, ano, můžeme říct člověka skutečně, aby ho jaksi podpořili minimálně v tom, že mu dají ten podpis, kterých je třeba 50 tisíc a dokdy to je? Do zítra snad, ne? Dokonce? No, v Plzni je to možný do 11 hodin v centru na Doubravce, v jiných místech nevím, a jinak je to možný doručit přímo do Kladna panu Zítkovi a nevím, jaký jiný způsob, možná najít si na něj číslo telefonu a domluvit se s ním, jak by to ještě bylo možný. No, to je to těžký, toto, ale věřím tomu, že to nějak dopadne. Jani, já moc děkuji, že jsi zavolala, to je moc fajn, takže pro Plzeňáky, kdo by chtěl, tak to víme, protože jsme tady všichni z Plzně, dneska vysíláme, včetně tebe, která voláš, tak je to na Doubravce centrum, ano, a tam je co, tam je to kde, prosím tě, tam je nějaký stánek petiční, nebo co tam je? Já jsem zapomněla název toho, ty prodejny, nebo co to je, ale je to tam, kde prodávají umělý cigarety. Jo, ty umělý cigarety, to jsou ty, ano, jasně. Dobře, tak ale jo. Ale to se určitě, každý to tam bude vědět a to se dá doptat. Dobře. Jinak se to dá ještě, pardon, teď jsem si uvědomila, dá se to stáhnout z internetu a individuálně prostě poslat. A to je na stránkách jakých? No, tady bychom věděli. Bylo to Pavel Zítko, Pomlčka a něco a to vylhala. Srdcem pro vlast, myslím, nebo tak nějak. Jasně, rozumím. Ale když se dá Pavel Zítko, tak to se prostě člověk došťourá. Došťourá k tomu. Já jsem to dohledala, když jsem hledala, tak jsem to dohledala. Super. Takže děkujeme, Ani, děkujeme za zavolání. Byla to taky taková ta trochu premiéra. Tak jo, děkujeme, měj se hezky. Ahoj. Ahoj. Tak. Tak co k tomu řekneš, Mirko, ty? K Zítkovi? Já se nebudu vyjadřovat, já politiku nesleduju. Ano. Ne, ne k Zítkovi, jenom k tomu, co říkala tady Jana. Jo, všechno jako dobrý, ale jako co se týče systému a tuhleto vůbec nesleduju, televizi teďka taky nesleduju už, takže já z toho systému úplně chci pryč.
úplně pryč. No, já takže, jsem... Jako Zítko má pravdu, že Zítko jediný se snaží vlastně jakoby otevírat oči, asi ano, mm-hmm. To je pravda, protože jak říká, co se tam týče tý, co se tady děje na této planetě, vlastně, že se snažili se získat naši planetu a snažili se nás otročit a vlastně zničit, jo. Mm-hmm. Tak to je jakoby pravda tuto, co povídala. Ale nechci se vyjadřovat politice vůbec. Ano. Já jsem mezi tím našel nějaké stránky OPP dokumenty a jsou to stránky, ale nějaký slovenský asi. www.jedenzavsedky.cz Pavlinky Bauči, která vysílá, má skupinu, takže ten, kdo chce se na Telegram k ní připojit, aha. S manželem, tak je možný, protože přes ně se dá taky udělat tuto. Oni dělají nějaké zajevení, ne oživení, ale zajevení. Aha. A je, mají ty dokumenty jakoby česky napůl a napůl slovensky. Ano, je to tady, tady jsou právě všelijaké ty všechny, dokumenty. Všechny dokumenty tam mají. Ano, a to je docela zajímavý, kterými se můžete brát. A to je docela dobrý, tady to hodně zajímavých. Zajímavých dokumentů, který si můžete samozřejmě vyplnit a to. Takže ještě jednou, jeden za všetkých, za všetky, jako za všechny, jeden za všetkých, všetci za .sk hezky, a nebo je tam potom CS, taky za tím. Takže jeden za všetkých, všetci za. A tam ještě mi bylo být za jednoho, ne? A to už tam asi se nevešlo. Jeden za všetky, všetky za. Takže takhle dobře. Ale když tam dáte OPPT dokumenty, myslím, tak vám to myslím, vyjede toto taky, toto stránka. A všechny ty dokumenty. Dobrý, super. To se mi moc líbí tady právě, protože tady je to čestné prohlášení živého člověka, jo, a prohlášení o absolutní svobodě, prohlášení o původním správci vkladu a depozitu, to je taky zajímavý, certifikát o bydlišti, řidičský průkaz a dokument, to ani nevím, co to tady to je. To jsou nějaký, jak je možný si udělat, nebo co? Ano, řidičský průkaz, tam mají vše dokumenty, mají tam i kartičku, která se dá vytvořit přes něco, mají takový návrh tam, takže tam se jo, asi dá vytvořit. Aha. To tady vidím, ano. Náhradní poklad a dokonce i technický průkaz, tam je takový, který se dá vytvořit. Myslím si, že se tam dá i vpisovat, že by si to lidi mohli vytvořit podle něj. Ano. Jasně, no je tady toho hodně, takže výborně. Takže tady to máme všechno k dispozici. A já myslím, že bychom mohli dát, hele, protože už je 6:30, ještě jsme nedali ani žádnou písničku, takže dáme písničku. A v případě, že lidé, posluchači, nebudou vědět, nebude jim to dost jasného ještě, tak potom zavolejte na ten telefon 608 12 14 19. No. A věřím, že toho bude dost, co je lidem nejasný. Ono je těžký se i zeptat nějakým způsobem. Takže zavolejte po písnice a my vám se budeme snažit nějak odpovědět. A dám písničku od Jorka a jmenuje se to tak příznačně Píseň novodobého otroka. Hele, takže můžete si to zatím si to můžete zaspívat s Jorkem. Unavený ráno vstávám, unavený jdu spát. Svou zemi ani sebe nepoznávám, chce se mi brečet a smát. Nevěřím jejich zprávám, nevěřím, že bude líp. Polovinu, co vydělám, odevzdávám, je to jako ubohý vtip. Roztáhnout křídla, vzlétnout. Říkají, my to zvládnem, říkají, jak máme žít. Díky vám nezestárnem, z vašich keců chce se mi plít. Ukrajují kousky těla, ukrajují svobodu, klid.
do vlastních řad zas namířili děla, oklamali svůj lid. Roztáhnout křídla, vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát. Unavený ráno vstávám, unavený jdu spát. Svou zemi ani sebe nepoznávám, chce se mi brečet a smát. Novodobý jsem otrok, novodobý konzument, přichází nový řád, neopokrok, mocných jsem instrument. Roztáhnout křídla, vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát. Železné okovy přetnout, kdo chce lítat, nesmí se bát. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak, Vida, mezi tím jsme tady vyřešili nějaký technický problém, snad už je to v pořádku, už to funguje. A máme tady hned telefon, a to je dobře, protože aby jsme věděli, co chcete vědět. Takže hezký večer, jste vysílání rovnou, prosím. Ano, hezký večer, tady Mariana. Já jsem se chtěla jenom zeptat jednu otázku, na kterou já osobně odpověď mám, ale volám proto ta odpověď, to je odpověď, kterou jsem si dala sama. Ano. A nevím, jestli je správná. Nikde jsem ji jako nevyčetla, spíš jsem to sama vydedikovala během těch let, jak se o to zajímáme, že jo, tak nějak všichni. To je zajímavý, protože tady se krásně ukáže, pokud člověk jak uvažuje, tak si dokáže tu odpověď správnou anebo špatnou podle toho, jak uvažuje, opravdu vytvořit sám. To je velmi zajímavý a podle toho se pozná, jak uvažujete. Tak dobře, prosím, tak jsem zvědavá. Tak já dobře, tak. Děkuju, Pavle. Takže ta otázka je toho rázu, když přece za minulého režimu jsme dostávali také rodná čísla, rodné listy. A víme přece všichni, že minulý režim byl přísně protináboženský zaměřený. Trestali se i lidi kolikrát, co chodili do kostela, měli nějakou víru. I ta východní víra se zakazovala, třeba nějaká jóga, duchovní už vůbec, rozumíte? Takže se chci zeptat, jak se na to dívá host váš, nebo i vy, Pavle, že vlastně ty rodné čísla byly i v tom minulém režimu a zřejmě teda, to znamená, že se ty naše rodná čísla, že jsme se takhle zastavovali pro tyhle, co nám jakoby vládnou i tenkrát? Jak se to mám vysvětlit? Já na to odpověď mám, jak říkám, ale rozumíte mé otázce teda? Řeknu jedným slovem. No samozřejmě, že ano. Že to bylo také tak. No jasně. Jasně. Teď se nic nezměnilo na tom. Ale až dobře, ale až řekne třeba, já nevím, jak se to tam paní mladá představuje, jestli jako v tom režimu zná, jak byla ta, jak by ty reálie, že vlastně, jak to je možné, že my jsme se o tom nevěděli, že jo, ale jak to, že pekli s tím západem, jakoby. Jak to, že jim poskytovali ty věci. Dneska to není divu, že jo, když všechno je pro ten kapitál a všechno je pro ten zisk. A tenkrát jsme tady byli zaměřeni jinou cestou. Vědělo o tom naše vedení, třeba doktor Husák. Já nevím, jestli o tom věděl, ale v každém případě od toho roku 1666 je to všechno řízený. Jasně. A i ten minulý režim, i ten Sovětský svaz a všechno, to všechno tak mělo být, to je všechno řízený naprosto z těch vyšších sfér. Takže jenom jestli k tomu třeba nemá nějakou zajímavost, paní třeba. Dobře, tam. Tak já jí to samozřejmě dám slovo. Já se učím a děkuju moc. Děkujeme za otázku. Naschledanou. Tak jediné, co já vím, že všechny vlády světa mají smlouvu a měli a mají s Vatikánem. Takže Vatikán, tam se přeprodávali, ty rodní listy se tam předávali a pak s tím obchodovali. Takže asi za každého režimu, že jo? To i ty starší rodní listy, co jsme měli my. Se kočka. Ale tam chodí furt. Takže jako
ano, fungovalo to rodnýma listama i zpětně, jakoby. I za nás, i dřív, jako všechny rodný lista, s tím se obchodovalo, jo. Ať to byly, ať se nechali pokřít nebo něco, tak všechno to souvisí s tím, že se obchoduje. Mm-hmm. Tady prakticky v tomto směru žádná změna, to jenom se hraje jiná hra, trošičku jiná, ale ve skutečnosti to všechno tak musí být. Je to všechno, já si myslím, že to je všechno o tom poznání toho lidstva. Aby poznalo všechny možné alternativy, aby poznalo, že všechny jsou špatný, že samozřejmě, že všechny tyto, co tady proběhly už, tak všechny byly špatně. Všechny byly špatně, více či méně to bylo špatně a kam to dovedlo, vidíme teď. Samozřejmě, kdyby to bylo něco lepšího, tak by nás to nedovedlo do těch sraček s prominutím, který jsme v současné době. Ať jsme byli v jiném systému, jakoby, nebo na západ byl jakoby v jiném systému. Ve skutečnosti to je furt jedna a ta samá hra. A opravdu živý člověk je o tom, že tohle to všechno pochopil, a že chce jít úplně jinou cestou, mimo ten systém, já nevím, jestli to tak je správně řečeno, že chce jít prostě jinou cestou, že má už určitý poznání a že pochopil, jakou tu hru, ať bývalý socialistický, kapitalistický nebo kterýkoliv jiný režim, jakou tady hrál. Všechno to bylo stejně řízené z jednoho centra a je to stále. Ano, takže my jsme to pochopili, nebo ty živí lidé to pochopili, a chtít tou svou cestou vytvořit si opravdový stát, ne de facto, jako to je dneska, to taky řekně, jaký rozdíl mezi de facto, ale vytvořit si to do jure, jako právě na základě toho zvykového práva. Takže je to tak, nebo Mirko, nebo ne, to, co jsem teďko řekl, nebo je tam ještě něco doplnit nějak? Je to tak, já teďka nevím, co bych doplnila. Doplň to, jaký je rozdíl mezi tím současným stavem, který je de facto, a ten stav, který by měl být de jure, jak je v tom rozdíl? No tak to ti přesně de facto, teď zakráčíš tam, kam ani nechci, aby si šel. Já jsem takový živýmu člověku, tomu se nechci jakoby fakt nevyjadřovat. Mhm. Že já jsem chtěla, co se týče aspoň těch rodných listů, mají pravdu, protože všechny státy světa mají smlouvu s tím Vatikánem a je v tom Vatikán anglická královna a americká banka, jakoby. Ale já se nechci, ty se chceš dostat tam vlastně de facto, co vlastně máme teďka v plánu do budoucna, to se tomu nechci vyhořit. Jenom jak je v tom rozdíl, jo, to de facto a de jure. Já to přesně neumím popsat slovy. Já bych to řekla špatně, zkomolila a to nechci právě. Jsi kolikrát podobná jako já taky dřív to cítím a popisuju to, co cítím, ano, a to se velmi těžko kolikrát jaksi slovy vyjadřuje, ano, to, co člověk cítí, to, co člověk má, jaksi, co poznal a podobně, protože na to kolikrát neexistují slova, protože ono to je fakt úplně všechno trochu jinak, no. Takže v tom jsme si asi velmi, velmi podobní, no, a lidi si kolikrát myslí, a on ví, on to nezná, že jo. Takže možná, že ne, ale já vidím kolikrát, jak se vyjadřují různý ty vědci a politici a podobně, to jsou takové vznešené, co oni vymyslí za neuvěřitelný názvy a tak dál, ale všechno to je asi úplně o něčem jiném. Hele, máme tu další telefonát a tentokrát asi ze slov, ne, nevím, odkud to je. Je, ještě jednou, slyšíme se, halo, slyšíme se? No, dobrý večer, pane Pavle, tady je Míla. Vůbec tomu není rozumět. Já odkud pak voláte? To je nějak někde zdaleka, ne? No, já jsem u mý dcery a mám tam, jsem tady v Německu právě, poslouchám vás a slyším vás vynikajícně. Jo, teď ještě to v pořádku, teď už je to dobře. Tak povídejte, co jste chtěla. Jo, už je to lepší. Ano, teď je to výborně. Takže výborně, já jsem si zase odhodlala krátce jenom zavolat. Já jsem chtěla k tomu Vatikánu, jak váš host tam říká. Ano, je to tak a hlavně to číslo taky 1666, protože my víme, že to všechny je číslo toho zvířete. Takže jsem jenom chtěla krátce říct k těm a asi hodím do toho vidle, protože jsem tady taky poslouchala, nebo jsem mě poslouchala jednu takovou diskuzi, takže máme hodnotu asi $1 milion.
Takže si můžeme uvědomit, jo, co oni si za nás můžou všechno vzít a ještě nám odebrat. A ten, jak se říká, ten obchodní, ten, ono to je vlastně pirátství. Jo, já oni nebo vy, nebo oni to dělají, já jim říkám prostě piráti. Oni nás vykoupí. Paraziti, lépe řečeno paraziti. Paraziti, ano, oni nás okrádají od rána do večera a od večera do rána, takže já v tom nevidím vůbec, absolutně to. A otázka opravdu je, jak se od toho osvobodit, jo, jak to změnit. A to je důležitý to změnit. My to potřebujeme opravdu změnit na to právo toho člověka, že jo, protože tohle to je úplně neskutečný, to už to trvá prostě taky dlouho, jo. To je jasný. No, takže takhle jsem chtěla jenom trošku, já říkám tomu pirátství a jako pirátské právo tomu říkám a že je opravdu velice nutno se od toho odpoutat a prostě já už nevím, ale ono se nám to podaří určitě, já nám držím palce. A moc děkuju opravdu za tu diskuzi, protože je to něco zase výjimečného a důležitého taky pro nás to vědět, jo. Ano, takže to určitě. Kvůli tomu to děláme, říkám, je to kolikrát dost takové neuspořádané, možná i nesrozumitelné, jo. Protože oba dva samozřejmě pořád ještě nemáme ty 100% znalosti, které bychom měli mít ani náhodou. Tak potom se opravdu člověk do toho občas, tak, jak se říká, trochu zamotá. Ale je důležitý to cítit, ano. Je důležitý to cítit a být, stát se tím živým člověkem, tím pocitem, ano. Ano, takže chovat se tak, no. Takže a to lze podle toho pocitu, to lze, ano, takže to je velmi důležité. Všechno ostatní přijde už potom později dodatečně. Věřme tomu, v každém případě. Moc krát děkuji v každém případě a díky za hezký pořad, jo? Děkuji moc krát a hezký večer. Naschledanou, taky hezký večer. Taky naschledanou, naslyšenou. Naslyšenou. Tak, to byla paní od Pirátů. Ne, samozřejmě, že ne. Pirátský systém. Ale ono to tak je, no. Lodní právo, mořské, že jo, tak to má, tam jsou ty Piráti taky, že jo, samozřejmě to k tomu patří. A Piráty máme i tady u nás ve vládě, takže žádná. Mezi tím někdo volal už do toho taktéž. Já jsem ho samozřejmě nemohl vzít, protože jsem měl tento telefon, tak zkuste zavolat, prosím, ještě jednou a počkáme na vás. Možná, že k tomu taky něco ještě řekneš, viď? Tomu telefonátu, nebo ne? No, paní se ptala, co dál, tak jediný, co budeme se snažit současný systém nějak zrušit a nastavit systém nějaký nový, že jo? Na tom, jako už spoustu skupin jakoby pracuje, protože my vlastně nepotřebujeme někoho nad náma, že jo, aby tam seděli, protože každý člověk jde sám za sebe. Vlastně potřebujeme zrušit ten systém otroctví, takže proto je dobrý se oživit, neboli přes nějaký ty skupiny nebo lidový shromáždění, to lze, když se stanou členy, tak automaticky se tam stanou živýma lidma, bez nějakého toho procesu, co jsem teda procházela, jak se opakuju. Takže ten současný jakoby systém na základě těch států údajných, nebo jako nepotřebujeme budovat, potřebujeme zrušit a nastavit nový, založený jakoby nějaký systém na rovnosti všech vlastně živých bytostí lidských, jo. Bez elit. My nepotřebujeme elity nad náma vlastně. My si to všechno můžeme jakoby spojovat a to už se teda děje, že se lidi spojují a vytváří se skupinky a různý pracovní nad tím, aby se dali dohromady a vytvářelo se bez systému, no. Bude to sice chvíli takový jakoby těžký, ale ano. Spoustu lidí takhle tak už je připraveno. Ano, máme tu další telefon, volá Jana. Tak Jano, prosím, si ve vysílání. Ano, děkuju. Dobrý večer, Pavle. Dobrý večer, vážení posluchači Svobodného vysílače. Přeji vám všem krásný večer. Já se na vás obracím s prosbou o podporu našeho vlastence a patriota, pana Pavla Řídka na jeho kandidátní listinu prezidenta. To už si druhá vidíš, před chvilkou tady byla taky jedna, taky Jana. Super, super, tak můžu dál? No povídej, ano, povídej, co k tomu ještě. Abych se mohl zúčastnit volby prezidenta, potřebuje shromáždit od nás lidí, též bojující za pravdu po celé republice,
50 tisíc podpisů. A to již v šibeničním termínu do úterka příštího týdne, takže času máme fakt velice málo. Pavel nepočítal s kandidaturou, takže až po prosbě přátel se rozhodl pro kandidaturu na poslední chvíli a je to velice dobře pro náš národ. Pavel je člověk, který více než 2 roky bojuje za nás všechny, hlavně za naše děti a vnoučata. Pravdou proti lži a je všestranně umlčován. Pokud se stane kandidátem na prezidenta, je jeho velkým cílem dostat se do médií a říci v nich konečně pravdu. Již byl dost lží a obětích na životech. Listinu je možné podepsat na kontaktních místech po celé republice. Jedno z kontaktních míst je i u nás v Nýřanech, Husova 1288, před rodinným muzeem Hraček. Pokud někdo chcete kontaktní telefon si napsat, tak je to 702 038 017 a další kontaktní místo pro občany Plzně je v DC Doubravka. Ano. Více informací je možné získat na stránkách tohoto kandidáta a aby ho opět co nejvíce dehonestovali a zabránili vlastně v jeho kampani. Takže brání pravdě a hejtři profesionálové, opravdu profící, založili identické stránky, identický profil prezidentský a je opravdu hodně moc totožný, téměř nerozeznání. A takže je dobrý se dostat na prezidentský profil jeho a on tam každý den tam dává odkazy na ten správný profil všude. Mm-hmm. Tak to je zajímavý. No vidíš to, a to dělají všem toto. A to jsou ty pravdu a lásku a takový ty hodní lidé, kteří takovéto věci samozřejmě mají proti srsti. Jo, to jsou oni. To dělají Zirty Hamplové, to dělají tej senátorce, to dělají možná, to je skoro všem. No. Ale to jsou opravdu profíci, fakt profíci, protože ano, oni tam to tak vymakali, jako že tam i vlastně falešný účet, jo, pro Pavlovu podporu, takže je tam i vlastně fejkový účet. Možná jsou placený státem za to, ty nevíš, a vypadá to tak, jako jsou to největší profici. Vůbec o tom nepochybujeme, protože jen takovou informaci ještě včera měl vlastně tiskovku na Karlově mostě, byli vlastně Jana, která mu pomáhá, teda tak obeslala úplně všechny novináře, veškerý média. A kolik myslíte, že se jí tam zúčastnilo ty tiskovky? Myslím si, že tam byla akorát Raptor, ne? Ani jeden. Vůbec nikdo. To je klasický postup toto. To si no, nebudeme, no. To je úplně normální. Jano, si řekla už, já si tě zeptám, chceš se zeptat ještě něco ohledně živého člověka, protože taky o tom asi něco víš, že jo, nebo ne? Taky o tom vím, já sleduju všechno už přes 2 roky, ale teďko momentálně teda se vyjadřovat tomu nebudu. Je super prostě, že jsou takový lidičky, jako si ty, jako je ty Pavlové prostě. Pavlové, moc si vás vážím. Zále doporučuju teda sledovat Pavla Zítka. Všem, každý si vytvoří pochopitelně názor sám, koho chce volit, nechce volit. Tady nejde opravdu, protože lidi si to pletou, že to je přímá volba prezidenta. Ne, to jsou pouze podpisy, aby on mohl kandidovat. Jo, 50 tisíc podpisů a to je důležitý, protože někdo řekne, no já ho neznám, já ho volit nebudu. Ne, to je jenom o to, aby on se dostal do médií, aby tam mohl říct si pravdu, aby se mohl případně teda potom stát, ale jeho opravdu priorita je říct pravdu v médiích, protože ho umlčujou, jo. Takže jako kandidát prostě doufá, že do těch médií by ten přístup měl a tu pravdu prostě řekl. Dobře. A on je neochvějný bojovník, opravdu, jo, takže
Takže já zdravím všechny posluchače ještě závěrem a je super, že prostě takový, jako jsi ty a ostatní existují. No. Je zajímavý, že Pavlové, jak říkáš, a na druhé straně i Jany, my taky máme, vid, Janu Sochovou Kráto, ty jsi Jana, ještě Mraky Jan, který znám, který se opravdu, takže Pavlové a Jany to asi zachrání všechno, člověče. Ano, ano, my jsme bojovníci a mě odposlouchávají intenzivně, mažou, likvidujou. Ale to mají, jak tě znám, jaká jsi ukecaná, tak kurník, to s tím mají práci dost, ale teda u tebe, co? To máš pravdu, já se nedám a tuhle jsem psala docela obvostře hejtrům, a který mi nazali a který mi tam vyhrožovali, tak jsem jim tam jasně jakoby napsala odpověď, že je fajn a že píšu na vojsko šíp. A už jsme tady. A oni se mě omluvili, jo. Fakt, jo? A dali mi tam zpátky, ale tohle to je třeba vědět, to je to, co jsi měla skutečně říct, protože oni o tom asi něco ví, o tom šíf, nebo jak se to čte, No, to jsou ty okupační, co to je? Okupačních sil. Ano, a to je zajímavý. Chytají lumpy po celém světě a zachraňovali miliony dětí z podzemí. Mm-hmm. Stačí, byly zneužívány ještě mi způsoby. Někdy si o tom můžem promluvit, mám to naštudovaný. Dobře. Jo. Tak jo, Jano, děkujeme moc, měj se moc hezky. Mějte se moc hezky a hodně takových posluchačů, kteří opravdu chtějí vidět tu pravdu. Tak jo, díky moc, ahoj, ahoj. Jo, ahoj, nashledanou. Díky. Nashledanou. No, a takže teď tam tady, to je zajímavé, jestli to tak je opravdu, jestli můžeme věřit této posluchačce, že když jako se zmínila o tom šífu, nebo jak to fakt nazvat, SHEF, to jsou ty aliance okupačních sil, prý někdo tomu říká taky ty modrý klobouky, že to je, jestli to je pravda, ano, tak, nebo bílé klobouky, co na tom je pravdy, nevím, protože samozřejmě o tom se člověk někde moc nerozví, ale je zajímavý z reakcí, když někdo se takto odvolá na, to, na tyto okupační síly, okupační síly, aliance, to je takový zvláštní okupační síly, šif, takže se stává, že opravdu se stane, že ty instituce nebo jedinci, že si najednou řeknou a dost, tak s tím to nechci už mít nic společného a přestane blbnout. Ty o tom taky něco víš, ano, teda Mirko, vět asi. No, protože jsou tady asi jediní, kteří tady mají pravomoc, protože nebyla podepsaná mírová smlouva, takže pokud jako někdo tady něco i podniká, ať je to naše vláda, a tak by měli mít povolení právě od šíf. Mírová smlouva. Mírová smlouva nebyla žádná premírová smlouva. Jaká? Počkej, jaká mírová? Jako po druhé světové válce nebo kdy? Ano, od 45. roku má tady pravomoc aliance právě šíf. To jsme ale nevěděli, na to jsme přišli nedávno. Takže teprve to teď zjišťujeme, zkoumáme, protože jsou to jediní, kteří tady mají pravomoce. Je opět zajímavý, když to dá člověk do vyhledávače, šíf, šíf, tak to prostě nenajde nic. Jak je to? Ne, ono to je šájev. Jak je to? Šájev, aha. Šájev. To je E-A. Tak počkej, já jsem dal E-A. A-E, ne? Šájev. Šájev. Vrchní, ale je to tady. Vrchní velitelství spojeneckých expedičních sil. Opravdu na Wikipedii to i je, můžeme to ukázat. A to je teda fakt zajímavý, to jsem ani... Hele, vidíš, a je to o tom hledat si ty informace. Když to člověk neví, jako by to neexistovalo, že? Tam možná najdeš tu výzvu, která existuje. Ne, to je na Wikipedii tohleto, přesto si tohle. Jo, to je Wikipedii. Jo, on tady píše, že článek je nedostatečně ozdrojován a může teda obsahovat informace, které je třeba ověřit. No, to je jedno. V každém případě to tady to vidíme, že něco takového vůbec existuje. Že něco takového vůbec existuje, protože kde se o tom člověk má dozvědět? Kdo o tom mluví? Nikdo, samozřejmě. Nikdo. A teď jde o to, jakou tu funkci to tady víceméně
jakou to funkci to tady má. Rukává nášivka šíf. A tady je dokonce i Československo, to je zajímavý, 340. Hele, to jsou zajímavé věci, tak já se to budu muset prostudovat, protože to fakt o tom nic nevím. No. To ale Jan se vlastně šíf a platí to u nás, protože fakt nebyla žádná mírová smlouva podepsaná a když někdo si to vlastně najde ty stránky, najde si tam tu výzvu šíf a je tam vlastně i výzva, takže když někdo a konkrétně teď řeší nějakou exekuci, cokoliv, tak vlastně tu výzvu může podat a může se jich zeptat, jestli mají povolení od šífu, aby jim dali vlastně vědět a tady. Pokud nemají povolení a pokud se s nima nehne jako a budou dělat nějaký nátlaky, když něco člověk dluží a teď chce, aby oni mi dali, jestli mají tu kompetenci k tomu, ano. Když tu kompetenci nemají a furt dělají nátlaky dál, tak potom už se může zložilostní upozornění, tam jim můžete dát nějaký ceník, jakoby, už jakoby. No, ale... co je to jako bude stát, jak jste poškozený, že jo, tak jim to prostě... Tam je zložilostní upozornění, když si najdou, kde to i najít, tak tam mezi zložilostním upozornění existuje i ceník, podle kterého se teda vyhledají, co se jich týká, jestli jsou poškození třeba i ze zdravím, třeba něco řeší 3 roky a stále je to psychický zdraví a já nevím, co všechno. Všechno se to tam dá zaúčtovat a potom jim vlastně, když dál neustoupí a neprokážou kompetence, tak jim může dát zložilostní upozornění a potom vlastně i s ceníkem nebo s fakturou. A když na to nebudou respektovat, tak potom se dá tuhle ta výzva všechno přeposlat přímo ty alianci šíf. Tyto by to potom měly řešit. Ještě nejsme tak daleko, aby jsme viděli, jak to funguje. Jo? Mm-hmm. V začátcích teďka. Zkoušíme to taky. Ano. Já jsem slyšel, no, že už to prostě, a teď mi to tady potvrzuje posluchačka, že taky to udělala. Jedný to prošlo. No. Je to zajímavý. Opravdu tady se jenom ukazuje, jak je potřeba neustále pořád vyhledávat informace. Zdánlivě nesmyslný, ano. Takovej cimpr, manipulátory by řekli, to je nesmysl. Jo, okamžitě by řekli, jaká to je kravina, že to je konspirace. A ejhle, ono na tom, na každém šprochu je pravdy. Trochu, jak se říká, ono na tom skutečně něco bude. Takže vážení, my budeme muset končit. Tady máme ještě nějaký obrázek šífu, nebo co to je, tadyhle to vidíte, hlejte. No, to je asi ještě, to je poválečný, nebo kdo ví, co to je, já nevím. Já se to budu muset všechno projet, to je velmi zajímavé. Tady je ten jejich znak, že, asi nějaký to logo. Jako je to tak, jo? Je to logo jejich, ano. Od roku 45 tady fungují a platí jejich zákony, no. No, protože, a to je právě ono, protože nebyly podepsané ty mírové smlouvy, minimálně v Německu teda, já nevím jak tady, ale minimálně v Německu. To platí u nás. No, je to tam, byli jsme tam taky na tom seznamu. A vlastně, když budou posílat tu výzvu někdo, tak opravdu žádný, ani ty banky, ani ty soudci, ani nikdo nemají kompetence. To je na 100%, nikdo nemá žádný kompetence. Nikdo to neprokáže, nenapíše, že ty kompetence mají a dostali povolení v očích, že to můžou vykonávat. Ano. Tady je ten opravdu výzva k předložení, tady to mám. Ono to sice nebude vidět, ale tady to mám. A to je prej docela kouzelný dopis. Ano, tohle to. Ano, tak to. Někde si to musíte najít, já nevím, kde to je, ale někde to, Mirka říkala, že to někde je, tak to jo, je to tak někde? Je to, dá se to najít. Mm-hmm. Tak, to je perfektní. Takže když už opravdu lidé jsou v takovém stavu, že neví kudy kam. Řeší nějaký peníze, tak můžou to řešit přes ten šíf, ano. Tak, ano, mi tady volá ještě někdo, ale ten na špatný telefon, pokud mi teď voláte, jsem ještě ve vysílání. Tak, a teďko už teda to budeme muset ukončit, protože už je 19 hodin, aby jsme nezasahovali do dalšího pořadu. Tak, teďko ještě dovolá. Ne, už nevolejte, už se nechá nic dělat, už nemůžu. Já to tady musím napsat. Jo. Takže Klatovi jsou další na řadě, takže já mu to musím předat. Mirko, já tě moc děkuju. Bylo to na poprvně, bylo to takový trochu nesystematický. Mateční, to se omlouvám. Ale v pořádku. Ty si zvykneš a příště už to bude lepší. A opravdu je
o čem mluvit. Věřte mi, že opravdu je o čem mluvit. Víte se moc krásně, hezký večer a já se s váma loučím a možná se uvidíme ve vysílání až za 3 týdny. Nevím, uvidíme. Odjíždím. Všema posluchačema, všema živýma lidma. Tak jo, takže mějte se krásně, hezký večer. Ahoj. Hezký večer, ahoj. Ahoj.